Mistrovství České republiky ve všestrannosti kategorii dětí a juniorů je za námi a my známe již první jméno mistra České republiky v kategorii dětí, Marek Pokorný. Marku, tak jak ty jsi prožíval celou soutěž? No, já ze začátku jsem byl hlavně druhý, takže to nebylo až tak radostný, nevěřil jsem, že vyhraju. Ano, rozhodla závěrečná část na parkouru, kdy Nikola Hlavatá chybovala a to jí bohužel odsunula až za tebe. Samozřejmě ke tvému štěstí. Jak ty jsi tedy vstupoval, s jakými nadějemi do té závěrečné části? No, já jsem doufal, že zůstanu druhý, že neschodím a že se udržím na druhém místě. Takže naopak si vůbec vezla toho nevěřil? Nevěřil. No a co bylo nejtěžší? Byl skutečně parkour pro tebe právě tou nejtěžší zkouškou nebo drezura či cross? Mojí nejtěžší zkouškou byla drezura, kde jsem se dokonce ztratil, takže jsem měl jeden omyl, ale naštěstí jsem teda vyhrál i s tím. Tvoji oba rodiče jsou velmi zkušení jezdci, kdo tě víc trénuje? Víc mě trénuje otec. Je na tebe hodně přísný při tréninku? Hodně. Co konkrétně ti radil tady během šampionátu v Přeštěnicích? Aby jsem se nepředklánil, aby jsem nenechal kobylu rozjet, aby nepadala na přední nohy. No a jaké jsou tvoje další plány? Chtěl bych se kvalifikovat na mistrovství České republiky ve skocích. Tak budem držet palce, ať se daří stejně jako ve všestrannosti. Děkuju.